Etekou. Nepodívám. Ne, já chci to. Já jsem vymyslel nový lagovátor. Ona si dole v tom objeví. Já jsem vymyslel nový lagovátor. To bude, jak já to můžu, jo vlastně, to mám. Vidíš to v tom rohu? Ne, nevidím, já to mám na full screen Minecraft. A ne, to znova. 93 tečka. A to je lagovátor. Jo, Jendo. 93 tečka. Jo, čekej. Nevím, jak udělat diamantové. Exit. Haha, jdeme na návštěvu. Ale mi to fakt měl přejmenovat. Už máme novou frakci Madplay. Ahoj. Ahoj, chceš Ender Perly? Ani ne. Co ten bedrock tady, ty vole? No právě, to je ten Z toho průšvih, nemůžu, ten bedrock. z toho nemůžu. OK, tak kam to vede? Ne. Já to tam znám, ale ne úplně přesně. No, já to jdu podkopat. Ne, i ze spod to je. Ne, jo, tady je čestka, aha, svině zasraný, vole. Jinak by nevěděl, my tady asi 3 dny tady chodíme na griefy, tady těm smrdům prebydlej pod naším barákem. A to ale. Čemu on tady udělal tu, ne? On tady udělal teritorium. Celý. Kdo? On tady udělal tu. Teritorko. Já nic nevidím. Dobré, no. Do píči. Tak, čeká se ozvu. Takhle, a teď si dohodím. A skákejme se. Já tam sám, já už tam jsem. Portěte se všichni, dělejte, portěte se. Ne, portěte se všichni. Jo, dobré, já jsem tady taky. Já jsem tu. Jo. Hej, tady ten obrázek je novej. Tady ten obrázek u mě je novej. Jdeme čorit. Já se vezmu kovadliny, jo. Glasspainy jsou na hovno, já teď to přijmu takhle. Pojď sem. Ty vole, těch crafting tablů. Ne, oni tady mají rezidenci. Ne, nemají. Tady máme crafting table, Jendo. 4. Ne 2. Ty Maro, to bude čumě, ty vole. Tohle pojď taky dělej. Tohle pojď taky. This gold. Já nemám kruh, já jsem si ho nevzal. Tak zatím níž glowstone a takhle, že jo, znáš to, ne? Ten barák Nemusím. ty vole, jsou tak tragický, ty vole. Pak sem přijde, vole, a my ho vytrolíme. Ty vole. Tak to bude prdel, hej. Jo, já jsem rozkopal čestku, ty vole. Tomáši, přijmi to. A jo, ty mu zral zdali čestek. Tomáši, tam přijmi to. čestek. Tomáši, přijmi to. Tam mám tvoji hlavu. Počkej, Tomáši, přijmi já si to. musím vyprázdnit inventář. Ty vole, tak to přijmi, jenom napiš to. Tak já Tak se doma, portni chápeš ke to? mně, portni se ke mně. Jendo, přijmi to. Já mám Tomáškovou hlavu. Jendo, přijmi to. Jo, tak to ale musíš napsat, ne? Já mám Tomáškovou hlavu. Sbírej ty věci, kryjte crafting table. Pojďte crafting table, rychle. Já mám Tomáškovou hlavu. Počkej, já se dostanu domů. Bude tady. Tady umřel. Tady, rozkopej tu čestku, ne? To nejde. Tak nejdou všechny, tak zkus jenom ty jiný, ne? Tady to jde. Ne, jenom do čeho se dá dostat. To byla ta pod naší rezidencí. Co? Fuj, co to je tady zase? Tady to byla pod naší reskou. Tomáši, Tady ty jdou. mám tady trošku hackera. Je to škoda. Já mám to 64 spawn zombie. Vajíček. To jí dá razor. Když to dávají GMK, vole, tak... Poberte úplně všechny věci a to. Myslíš, že někdo home a dejte tam ty věci, že jo? Čum Tomáši. Jen čum ty vajíčka. Máme, koukni se na mě. Jo, no, čekej. Máme, koukni se na Hej, mě. to je moje hlava. Takhle si tady trošku rozsvítíme. Ona si mě zabila, víš co? Nebo se nic neměl. Já prostě moji hlavu, tak si ji dám. Tomáš jaký dal. Musíš dát. Hodně, Tomáš jaký dal. hodně. Dal si hodně.
Všem tady berte. Nejenom hlavu, nic víc. Hej to, tady mají enchantlý luky, běžte domů se vyprázdnit, ještě se portněte, než ho despawnem. Ty enchantlý luky jsou trapný. To je jedno, takhle to bys. Tomáši. Bereme všechno, to jsou naše trofeje. Jen dobuď tam, já dojdu pro kýbliky s lávou. Jo, tak Rade pičelemi. Tomáši, dej mi kýbl s lávou. Já mám jenom kyblíky. Tak mi dej jenom kýbliky. to se bude čumět, jak se sem dostali, ty vole, tak to bude. A vydej si Tomáškovou hlavu. Jo, Pojďte. This chest is locked with a spelling. tady máš tuhle. Bala. Ču na mě. Já taky ničí hlavu, mě to nebaví, mě to Hej, už nebaví. Koukni se na to, Tomek, koukni se na Davida. Tomáš, dej mi ty kýblíky. Davide, Dá se ukaž sem mi. dostat. Dělejte tak rychle, pojďte vytrolové. Tomě ty kýblíky mi dej. Se kokuti, ty vole. Setko pozberajte, tak, glowstone berem. Tak. Ano, hej, tady se dá dostat, ale tady tudy, vidíte? Tudy. A jo. Hej, jak jsi to udělal? Tam byl máme volný blok. Aha. On už nefunguje teď ten bug, že se dá odstranit ten, že jo. Bedrock. No, to už nejde podle mě díl, ale... Ale tady Fox Seal. Foxil Mhm. na serveru. Jsem byl na serveru je A jo. celou dobu. OK. Čau. I ten Čus seznam tady byl. Čau. A ten seznam, to je Michal nějaký, nevím. A ten kámoší s tou Pavlínou. A co s Tou tím? Bubou. Ty vole, už mám skoro sakračně nebo bookshelfy, ty vole. Takový zásoby dřeva. Ty vole, on tu furt je. Jo, čekej. Takhle, dobrý. Jsi u nás v baráku. Ty vole, to bude Takhle. To bylo trochu čumětné. Osladíme si život. Jo. Čekej, F3. Vlastně. Jo, hej, já mám vlastně zvýšený ty rámky, že jo, na 4 GB. Mě ukazuje sice 2730 MB a mám tam nastavený 4 Ne, mě GB tady RAM. zjebali brambůrky. To je nefér. Takhle. Kde jsou fucking humus truhly? Do prdele, chceme další humus. Yes, Ano. já mám stack anvilu. Koukni se do té truhly. Stack anvilu. Ty vole, tak máme zásobu. A už nemáte. Ne, cigánu, já vím, že jsi to čornul. Určitě je mi to jasné. Jen už tam běžím s tou lávou. Jo, tak víš, kolik se Už tam mám, chodí, ne? tak to, jedno, přijmi to. Já jsem v baráku, ale u nás, tak Tak kdo tam je? nikdo. Ale je tam volný. Tam můžeš normálně projít. Takhle, No, třeba. tak já jdu v home. A jdu to Když tam dát. však, hej. Trochu si to poklidíme a bude mít ještě víc věcí, když jí to dá ten Razor, nebo jak se jmenuje ten kokot vyjebaný. No, Razor SVK, takže... No tak když je to lama, tak... A hackuje, vole. Hej, čekaj, já si vlastně můžu dát ten můj hackpack, vole. Jak jsem si to pojmenoval, ten, byl by tam ten... Room hack, speed hack, ten... Room hack, speed hack, Hotovo, tam máš si vytroleno. co dál? Čekej, room hack, speed hack... Co dál jsem tam chtěl mít? Ty vole, já nevím, room hack, speed hack, X-ray tam nechci. Flyhack. Jo, speed hack, fly hack, jo, fly hack. Jo, tak mi ho pošli. Ještě ty enchanty, já to ještě nemám dodělaný, že já snad mám nějaký ten room hack, který ještě ani nemám nějak napečovaný či co, takže na tom musíme teprve pracovat. Je to pošli, pomůžeš mi to udělat jen do teda. A co? No, ty vole, ty tady spawnuješ? Tak jo. Jo, mám trapka, jdeme na to. Jo, hej, uděláme si mob trapku. Na serveru. Ano. Davide, čekej, ještě tady nech a pojď mi to teď konc. Já jsem teďka dlouho nehrál. Tu máš bronec. Takej, a čekej. Ne. Stoupni si sem a klikej s tím na tady ten blok, že jo, na ten blok takhle, no. A vy je nezabijejte, zabijte je, potom až tam budou všichni, na ně hodíme ty healing potiony. Instant heal. Na tebe portnu. U nás v baráku, jo? To je 150 bepo. Jako do výcvikové místnosti si dáš a my oba dva budeme mít... Ano tak. To je. Tady mám pokusy. Bacha, Kdo to zval? bacha.
Expicky. Party! Fuck you, biče. A ne, wow. Tam je Co nerozbité. jsi udělal? Zábava. Čekaj, tady, dejte sem někdo ten glowstone, dejte sem glowstone tu. Disco. Chudák, Zombie disco. chudák disco, ty vole. Die, motherfucker, die. Takhle. A já jdu ven a ještě se potom ozvu. A Fox. Jen díky. Obsidian díky. Dorazil mi nový mobilní telefon. Že to celou dobu natáčíš. No, a proč? To jako další pronoviny. No jasný, já to točím. Oh my Jesus. Jak to víš, že točím? To nevím. Já jsem mám skrytou kameru, ty dick. To je tu jinak obsidianový dick, aby jsme si poznali naše teritorium, až ze spawnu. Protože bydlíme... Jo, obsidian nemáme. A jsem krásná. Víš nám ten obsidian, my god. Ještě se ukážu. Tak, co to je náš? Já to přehodím, už to vím. Jo. Ne, málem do hlavy, já jsem trochu. Výstava bude pokračovat za během kousek sekundy. Půjdem to je kogo! Prosím, Viděl jsi to? a.k.a. Okay. diktátor, ano. Výstava bude pokračovat během chvíle. Stavby našeho dika pokračují. Už tu nemáme nikde žádné věci, které bychom mohli použít. Obsidian nám došel, stalo to asi 70 000 tady ta hračka a Largo se ke mně teleport, takže to nepřijmu pochopitelně, že jo? Nejsem zmrt. Ne, nejsem kriploid, takže tak. Tady je mohlo za chvilku stačit, tady ten díkovec. No co vysoké to je. Ozvu se, až to bude hotové. Obsidianový dick je dokončený. Nevím, jestli to tam bude. Co Takhle. je středa? Okay. Asi půjde na trénink. No tak what the fuck. What the fuck. Pipom. Hej, Čekej. Maxile. Kde máte tu mob trapku nebo Je někdo nám čořil trampolínu, to nevadí. Hej, ty, Foxile. Chtěl bych si tričko Madplay. Co? Chtěl bych si Tričko s Madplay. nápisem Madplay, jako mají třeba ty. Play Plus? No, něco takového. Jo? Podobný. Jo, tady to je ono a ty Bude big shit dostat- dick. Bude Mně se dostat- to líbí, je to moc sexy. A kde Povídej. bydlíš? Hej, kde bydlíš? No, se já to v tom videu klidně vystřihnu, takže to, Natáčíš zase. jo. To klidně vystřihnu v tom videu, že jo. To, Kde bydlíš? bydlím doma v baráku. Bydlím doma. Překvapivě. Co tam řve za cikána? What the fuck? Táta byla. Ty Davidova Adela. ségra, vole. Asi, Adela. Ty tady je kostlivec. Jdu Faja! ještě se podívat, jak to David dobře opravil.